Už to budou víc jak 2 týdny, co mi přišel takový dost podivuhodný mail. Já jsem si z prvopočátku myslel, že to je takový ten klasický mail, který prostě hodíte do spamu, protože si říkáte, že to je scam, ale ve finále se ukázalo, že to vůbec žádný scam nebyl a všechno bylo tak, jak má být. A dnešní videjko bude právě o tom, co se právě stalo, když jsme na to odpověděli. Vítejte lidi u novýho videjka, dneska tady máme takový trošičku netradičnější videjko, protože v tomhletom videu budeme mít tak trošičku recenzi, unboxing a menší story time. Jde to, že jak jsem před chviličkou říkal právě o tom mailu, tak jo, všechno tohleto se stalo. A jenom díky tomu, že na to odpověděl Bubla, protože já jsem si fakt reálně myslel, že to je fakt scam, tak můžu říct, že mi teďko momentálně přišel obří těžký balík. Jednoduše, před 2 týdnama se nám ozvala firma Maono, která vlastně dělá mikrofony. A napsali nám, jestli si nechci vyzkoušet jejich úplně nejnovější mikrofon a my jsme byli samozřejmě pro. Až na to, že já jsem si furt myslel, že to je scam, že se žádný mikrofon nepřijde. Protože nevím, prostě mi ten mail tak prostě připadal a nevím, už mám asi nějaké jako zkušenosti, no. Takže tak všechno jsme vyplnili tak, jak by to mělo být, všechno nakonec vypadalo, že to asi opravdu nejspíš přijde. A včera najednou z ničeho nic mi volá FedEx, kámo, mám tady pro vás zásilku a je to tady. Takže dneska se lidi podíváme na tenhle ten obří balík, ve kterém by měl být úplně totálně z brusu novej mikrofon. Vyzkoušíme si ten mikrofon samozřejmě a já jsem mega zvědavý na to, jestli ho třeba začnu i sám o sobě používat. Pokud se vám toto videjko bude líbit, budu moc mega rád za to, kdybyste hodili like. Mrkněte se samozřejmě na můj Instagram, budu moc rád, když mi tam hodíte follow. A samozřejmě se ještě tak mrkněte do popisku videjka, tam máte samozřejmě můj merch, takže kdybyste o něj měli zájem, víte, kde ho hledat. Takže tak se samozřejmě nejdřív vrhneme na menší unboxing této obří krabice a podíváme se, co je vůbec vevnitř. Kámo, řeknu ti, jakože víc zavalený balík jsem jako fakt jak živ neviděl, protože jsem se teď do toho dostával nejméně 5 minut. Ale tak či tak, já už za to tady můžu zatáhnout. Ne, tak tohle nepůjde. Ale neříkej, kámo. Už to jde. No a tady ho máme. Nový mikrofon. Konkrétně, jak vidíte na obrázku, je to Maono PD400X a jde o podcastový dynamický mikrofon. Takže jako teoreticky, když už mám takovýhle mikrofon, tak jako můžu začít dělat podcasty, ne? No, i když já teda nevím, co bych tam říkal, no... To by ještě dopadlo, co? Co jsem se tak koukal, tak tohle ten mikrofon vlastně je momentální chvíli ještě momentáčko na Kickstarteru a vlastně můžete si ho když tak objednat, máte odkaz v popisku videjka. Zatím teda jako furt ještě probíhá jenom předobjednávky, ale pokud by se vám třeba v tomto videjku ten mikrofon zalíbil, víte kde ho hledat, v popisku videjka. Když se teoreticky mrkneme jenom na samotnou krabici, tak se vlastně z té krabice můžeme dozvědět nějaký informace o tom mikrofonu. Mikrofon by měl být použitelný jak přes USBčko nebo XLRko. Což je dobře, protože já XLR-kový kabel nemám, což doufám, že možná bude aspoň v tomhle. A hlavně nemám ani zvukovku, takže já bych musel ještě dokupovat zvukovku, abych to otestoval. Takže tím pádem je fajn, že tam možnost toho USB-C připojení, protože kámo, hele, jako aspoň to můžem vyzkoušet. Mikrofon je kardioidní, což znamená to, že vlastně z jaký určitý jedné strany právě jako do něj mluvíte, tak jenom odtamtud bude právě sbírat ten váš zvuk, a ne z druhé strany, což by pro vás bylo docela dost napr, když by to bralo ze všech stran, že jo. Zároveň mikrofon podporuje nulovou latenci, což je paráda při tom, když vlastně se chcete rovnou automaticky poslouchat, jakoby jak zníte z toho mikrofonu, že můžete aspoň rovnou to mít takhle automaticky a nemáte tam žádnou právě odezvu. Ale reálně vypadá to jako docela dost zajímavý podcastový mikrofon. Co se týče ceny, tak přepočtu na český koruny jsem se koukal, by měl stát něco kolem 4000, možná trošku víc. Samozřejmě právě když tomu ještě připočtete nějaký to balení a nějakou tu dodávku, tak to bude samozřejmě přes ty 4000. Ale já už jsem strašně moc zvědavý, jak ten mikrofon bude vypadat a jak vůbec prostě bude znít, takže jdem to otevřít. Na to se ale samozřejmě musíme posadit, tak proto jsem se teďko hezky jako sednul ke stolu a jdem se podívat, co je v krabici. OK, docela dost pěkná krabice. Wow, ale kámo, teda musím se přiznat, teda jako fakt jako hezký detail, teda je na té krabici krásně napsaný. A když takhle otevřeme tu krabici, pomalu, abych teda jako něco nerozbil. A vůbec to teda jako nejde, je to strašně stuha, ty, já se bojím, abych něco nerozbil, že jo. Oh. Je tady. Takže co máme vevnitř? Máme tady samozřejmě na začátek nějaký ten klasický manuál, jako vždycky. Krásný kuličky, OK.
Úžasný. Samozřejmě máme tady teda kabel. Ou, XLR-kovej nakonec, jo. Nice, tak to je paráda, aspoň nemusím schánět novej. Nebo novej, jako vůbec celkově k mikrofonu, že nemusím aspoň schánět. Samozřejmě máme tady i USB-čkovej kabel právě na USB-Cčko a koukám, že tady je i s redukcí na to, kdybychom to chtěli zapojit jako USB-Cčko do kompu. To je docela fajn, to je docela dobrý, to jsem ani jsem ještě ani neviděl, že by to takhle někdo k tomu dával. Máme tady takovýhle krásný pop filter, pěkně, jako dobrý, aspoň ještě tak můžu dát hezky na mikrofon, aby nebyly slyšet takový ty blbý věci, rozumíme se. Je tady i takovejhle jakoby závit, který vlastně si můžete připojit k tomu mikrofonu a vlastně to znamená to, že můžete ten mikrofon mít i takhle hezky přímo před sebou jako nějaký podcast. To je taky dobrý a to se fakt hodí, to je fakt paráda. No a pak tady máme samozřejmě samotný mikrofon, ale teda to se přiznám, to je docela dělo. Ty kráso, hele, celý je z kovu, je úplně totálně kovovej. To je docela jako hodně dobrý, hodně mikrofonů se dneska dělá jenom z plastu klasicky. A přiznám se, teda mikrofon vypadá fakt pěkně. Teda přiznám se, že se hrozně těším na to, až si ten mikrofon vyzkouším, protože hele, jako už jenom z toho vzhledu vypadá fakt parádně. V krabici potom už nic dalšího není, takže se asi vrhneme samozřejmě do nějaký tý menší instalace mikrofonu, nebo pojďme se podívat, jak by to vypadalo, kdyby to bylo opravdu takhle jako na tom, jak by to stalo, už by mi to padalo, tyjo. Jasně, takže vlastně mikrofon sám o sobě má takovýhle krásný stojánek, kde my můžeme ho takhle prostě jako mít přímo před sebou. A samozřejmě do mikrofonu do tohohle typu se mluví přímo jako takhle přímo dopředu. A ne, že ne, já se fakt jako nemůžu dočkat na to, až to prostě připojíme, takže pojďme se na to mrknout. Na zvukový test jsem si vzal svůj starý mikrofon, který mám tady. Teďko momentálně slyšíte zvuk bez jakýkoliv úpravy, bez žádných filtrů nebo tak něco. Takže takhle zní můj starý mikrofon, který normálně jsem den používal bez editu. No a takhle nějak zní mikrofon Mauno PD400X. Jak slyšíte, mikrofon zní opravdu docela dost dobře. Mikrofon má opravdu takovou tu klasickou podcastovskou kvalitu, což je úplně totálně skvělý. A zvlášť, když ještě vezmete v potaz, že ten zvuk je neupravený nijak, tak jako lidi, kámo, to je prostě nádhera. Samozřejmě ještě můžeme vyzkoušet ten windscreen právě na mikrofon, aby samozřejmě nebyly slyšet takový ty p a t a d, no prostě takovýhle tyhle ty věcičky, které většinou vadějí docela dost ve videu. Takže takhle nějak zní ještě mikrofon po vlastně nasazení tohohle krásného windscreenu a mělo by to být daleko lepší na to, kdybyste mě slyšeli, když bych říkal nějaký p, d, p, no prostě takovýhle tyhle ty souhlásky nebo samohlásky, nebo jak se tomu říká, že jo. No ale ti takhle zní momentálně mikrofon po 2 až 3 dnech od unboxingu. Stáhnul jsem si oficiální aplikaci Monolink, která vlastně vám dokáže udělat tady z tohohle mikrofonu ještě něco lepšího, protože vy si ten mikrofon samozřejmě můžete tady v té aplikaci upravit dle vlastních choutek, jestli třeba například chcete, aby ten mikrofon byl nastavený na to, že budete u tohohle mikrofonu takhle blízko, teďko do toho nemůžu právě řvát. A nebo jestli u toho mikrofonu chcete být dále daleko. Je to jenom na vás, protože já třeba v tuto chvíli mám nastavený mikrofon, abych teda měl mikrofon třeba takových 10 cm právě od pusy. A celkově tahle aplikace se přiznám, že je docela dost dobře udělaná, protože vám automaticky může i updateovat vlastně váš mikrofon. Má nějaký samozřejmě firmware, který se může updateovat. Takže pokud se třeba v budoucnu vyskytnou nějaký třeba chybky nebo třeba nějaký nový funkce, tak díky této aplikaci vlastně můžete získat nový funkce pro váš mikrofon. Takže tak bych ještě chtěl říct, že ten mikrofon jsem si fakt jakože hodně oblíbil, vlastně včera jste ho mohli vidět už ve videjku z Last of Us, takže jste si mohli právě poslechnout ten novej zvuk, který prostě v tomhle videjku krásně zněl. Co se týče nějaký tý kvality zpracování, tak se mi mega líbí to, jak je ten mikrofon úplně totálně z kovu, kámo, je bytelnej, těžkej a mně se toho strašně líbí. Je prostě vidět, že za ty 4000 opravdu dostanete pořádnou kvalitu. A hlavně já doufám, že i vy jste rádi, že budete mít
mít takovýhle krásný podcastovský zvuk vlastně v herních videích. Prostě videjka budou teďka úplně totálně daleko jinačí. Takže tohle by bylo asi všechno k tomuhletomu videjku, k tomuhletomu unboxingu úplně totálně z Brusinovýho mikrofonu. Jak jsem říkal předtím, dole popisku videjka máte odkaz na ten mikrofon, kde si ho samozřejmě můžete pořídit. Já jsem strašně moc rád za to, že firma Maono si mě vybrala pro recenzi na tenhle ten mikrofon. Ještě víc jsem rád, že vlastně s Bublou jsme na ten mail nakonec odepsali, protože bez toho by tady nebyl nový mikrofon a vlastně úplně totálně nový zvuk. Tohle by tím pádem bylo všechno z videjka. Uvidíme se příště u nějakého dalšího, tentokrát herního videjka, ne takovýhle zvláštního. A uvidíme se příště. Zatím, čus.